já jsem Maki a vítám se dalšího videa tady s Vendou. Čau, nemůžu ani skákat, je to divný. Dneska tady máme obě, kdy budeme jako prej hadí. Mě to teda připomíná spíš jako červa, jo, nebo jo, červa, rozhodně červa. Nebo housenku třeba něco takový, jo. A... Kámo, jak tohle někdo jako napadlo? Obědy co? Jo, já nevím. Ježišmarja, tady můžem chodit úplně jako ty vogo, nežene, ale ježiš, jo, vlastně tady se nedá skákat. Ty jsi chtěla skákat? Kam jdeš, prosím tě? Prostě jak jsou tady ty díry, že jo? Nevím, jdu tudy třeba. To je divný. Mají, to jsou čtyři bloky, kdy prostě... A teď se mají. Musím spadnout do vody. Voda nás zabíjí. Voda je toxická. Voda nás zabije? Jo, jasný. Tak prostě jako když už se nikam nedostaneš, tak už to asi nejde. Já jsem to prošel. A já jsem si i zapnul ten, prosím tě, shift lock, a s shift lockem je to takový trošku jednodušší. Ježišmarja, nedávej si ten shift lock, nemůžeš to mít jednodušší. A proč ne? Abeceda spadla, ale já teďka, dobrý. Abeceda spadla, co? To teďka jsem, ježišmarja, proč ten slimák, nebo proč je to tak dlouhý, čum to já jsem se prostě sekla. A jako jak teďka? Si připravím jako hodiny ručičkový. První osoba. Jo, v první osobě to jde taky. O, tak bude dobrý. To není dobrý v první osobě. Jo, Maki ve první osobě. Ještě nebyl žádný checkpoint. A hned spadne. Jo. Jinak, pokaždé když umřeš, tak se ti změní barva. Aha, což je to jako je dobrý. Cool. A proč jsem spadla? Nevím, ale zkouším to po druhý v první osobě. Dobrý, teď jsi červená. Jo, teď jsem červená, a jo. Jsme červení, tam je nějaká láva, ježiši, to je hustý, teda co mě fakt jako... more over here, kde tudy, tam, tady, Okej, tudy. Takový zajímavý, vypadá to do Lego stylu, nebo je to do Lego stylu. A teda jako, je to furt divný, že jsme tady prostě malý... Ježišmarja, první osobě teďka to je teda drastické. Maria. Ne! Aspoň, že máme dlouhý ocásek. No to jo, jsem dál. Jinak máme checkpointy nějaký, nebo ne? Mně přijde, že ne. 3 minuty to hrajem. Wow, tady vám to počítá dokonce čas, jak dlouho to hrajete. Mám, že to tady někdo hraje hodinu a půl. Ty jo. Jsem ve stromě. Ne, jak jakože ne. Tam jsem se zasekla, tak ještě dolů. Ty vogo, tak tady to bude velice složité. Trošku je škoda, že vám to tady neukazuje, jak jste daleko nebo něco takového. Počkej, ty vogo, no tak to lehnu. Dobře, zapínám si shift lock. Zapínám si shift lock. Jak to řekla? Už jak si tam máš dostat? Já nevím. Jo, dobrý. Já už jsem si říkal, že moje hlava je tak velká, že se tam už nevejde. A kudy teď? Tady přes to. Tudy. Tak. Je tady. Tam nevidím. Takhle. Tudy. Ne, já jsem propadl o jedno. Ježíš Maria, to řeci od začátku. Ano, občas při těch, to mám mít jako doprava nebo doleva? Teďka si jako mám vybrat nebo co to je? Asi. Já nevím. Já si myslím, že ono to, že tahle ta hra není dělaná jako úplně jako obíčko, ale že prostě prozkoumávej si svět jako had. No jasný, ale já jsem šla tudy. Tady mám lávu. Jaj. A počkej, teďka když umřem, tak kde se spawneme? No podle mě úplně na začátku. Tak tady nejdem, tady je to nebezpečný. Tady je to nebezpečný. Však to je easy. Ježi, ono to ještě mizí. Však jdeš jenom rovně. To musím rozjechat. Jo, teď to je hustý, jak je to lávový komplet, to je hustý. Dobrý. Kam mám teďka nevidím. Jo, tudy. Teďka slédně, vlastně myslím takový moment. Hele, checkpoint. Dobrý. Ježíš má, trošku si připadám jak ten had, co byl dřív na mobilu. Na tlačítkovém mobilu. Jako vážně. Akorát se nezvětšujem, pokud sežereme jabko. Nebo jabko? Takovou tu tečku. No, máš jabko, když už je to novější, nebo to je tečka, že jo? Aha, to já jsem tu novější verzi nikdy nehrál. Aha, jo. A tady jako, jak máte jako se dostat nahoru, když to... Tam trošku jako musíte se zavlnit a máte to. Zavlnit? Šmara. Čum? Šmar, jak kdo to... Ne! Čuš, jak jsem na tenko. Nebo na prostě vedle jako. Tak tohle je spíš taky už hlavolam bych řekla. Že to je takové složité a
Musíte svoji žíželku hodit nahoru. Cože? Já si spíčko říkám, že tohleto obíčko nás tím způsobem kam nedostane, no. Jak jako myslíš, jako, že to je tak složitý, nebo? Ne, že to nikam nevede, že vlastně ty máš obíčko v celé sopce a ono to jde celý do kolečka a pak se vrátí stejně na to stejné místo. Tady budu couvat, tam pak couvej, to je lepší. Jsem dál a máme tady lávkový ten. Dobrý, tak teďka jsem se sekla, super. Já jsem se dozadu a dopředu, a dozadu a dopředu. Dobře, tak hele, ta lávka je nějaká bugnutá, já tam nemůžu. Skočila jsem sem, kam teď? Může mít to rovně, teda jsem doprava, anebo jsem doleva, proč jdem sem? Kam se mám dostat? Co je cílem hry? No já umřel. Jo, teď jsem viděl, jak jsi spadl do lávy. Já teď jsem zelenej. Očekávala, že cílem hry je tamhle checkpoint, ale tudy se tam nedostanu, to je strašně daleko. Takže to musím obejít. Že se musíme někam dostat, ale kam to nevím. Já právě taky nevím. Kde seš ty? Právě jsem umřela, byla jsem tak daleko. Tak na to kašlem a jdeme jinam? Dobře, jdeme jinam. Jdeme zpátky. Jdeme zpátky, Vendo. Jdeme tam, kam to bylo třeba. A co když tam to nikam jako nevejde? Nevede. Já nevím, no. Tak ještě. No jo, tady tu nikam nejde. Tak dám menu, ale tady nic není. No tam se vlastně nedostane zpátky nahoru. Tam je to níž, my prostě tudy musíme jít, Vendo. No a nebo si dáme jiný server. Protože tady jsme si dali ten checkpoint, že jo, blbej. Okej, jdeme se dojít, jdeme někam prostě nikam jinam. Pokus číslo 2. Teďka zahneme doprava. A co je tady, když půjdeme? Tady nic není, prostě musíme jít tudy. A tak zkusíme tam zahnout tam doprava, nebo my jsme šli, že jo, doleva, tak půjdeme rovně, víte, jak to myslím, tam prostě tam. A třeba se někam dostaneme, anebo zjistíme, že vlastně musí jít přes tu lávu, protože jiná cesta není. Ne. To by bylo dost nemilý, kdybychom se dozvěděli, že prostě nikam jinam nemůžem. Hele, jsem tady u toho baráčku, tak zkusíme tady projít ten baráček, co když tady, hele, snejzikla. A jestli tady jsem, jo, ne, tady je hřiště, tamhle, ne, sem se asi nikam nedostaneme jinam, Vendo. To je na prd. Nope. Tady nic, tak zkusíme až u těch stromů se dostat trošku jinam a třeba tam něco bude. Hele, počkej, more over here. Jo, tudy jsme šli, počkat, co je tady ještě? Tady je plášť, k čemu mám je plášť, ty logo? Pojegou vám, slimák se nebude opalovat. Slimák nebude opalovat? A teď si představ toho slimáka, co se chce opálit a pak najednou je vysušený. Chud. A to je stejně zajímavý, jak oni jsou jako taky veliký, že macatý a pak to je nic. Nicka. Ale to je jedno. Dobrý, teďka jsem se... Teď jsem se... Jak se sakra tady mám zase? No tak co to je? Dobrý, shift lock, nás to napravilo, že jo? Super, teďka jdeme teda tady po tom ledu. Dobrý. Trošku. Ještě trošku a se ptám. Ježiš, takový nebezpečný. Maki, já jsem se dostal teprve k tomu baráčku u té pláže, jsem mor obě hír, duečko. A ty jdeš teda kudy, protože já jsem furt neustále padal, no, do té vody tam. No tím, tam jiná cesta není. No jasně, ale kam dál pak, jako u těch stromků a takhle? No tady u těch stromů, až přijde ještě stromy. Víte, tam ještě nejseš, tak proč se ptáš? Dobře. Ne, já furt padám na tom ledu. Myslím si, že Vendovi to možná nejde hůř než mě, takže dobrý. Já nevím, minule, když jsem to tady dělal poprvé, tak jsem to dělal v pohodě všechno a teď nemůžu a ani... A teďka půjdem sem rovně a uvidíme, kam se dostaneme, já to tady musím prozkoumat. Ale jako tady jsou baračky, ale nevím, jestli nás to někam vůbec jako dostane, jestli tady vůbec něco takhle je, něco vůbec je tady. Bohužel oddálit víc kameru nemůžu, takže to hold nevidím, takže Vendo, čekám tady na tebe. Jasně, teď jsem u těch stromů, takže jdu dál. Až budeš na konci, tak mě uvidíš, vykukuju. Červený červík z nějakého smrku, nebo co to je. Červená larva tam. Kurňa, ty stromy mě štvou. No, tak jsem tu, Maki. Já jsem modrej, ty jsi červená. Jsi modrej, já jsem červená, tak jsem šla tudy. A tady jako se dostaneme k nějakým barákům. Jo, tak jdem. Na tam spadnu, tak jdem. Jestli tady vůbec něco bude, tady je jako taková jak vesnice nebo něco takového. Jo, tam koukám, jaký supermarket, to je škola, aha. Škola, tady máme jako prolajzačku nahoru směrem. Jo, to je tohle ta lokace, tady já jsem se mohl portnout totiž na začátek zase zpátky, ty se tam tuď mohla portnout i sem. Aha, tady je formální takže tady není nic.
No tak tím pádem musí ne, no, hold Vendo teda musíme jít tam, kam víš, jako musíme jít. Já bych řekl, že to je evidentně všechno z té hry, že už tady opravdu nic jiného není. Jo, tady to je, jo, už to no, vidím. Já jsem přijde, že už tady nic není. No prostě musíš jít po té lávě. No ale díky, já jsem říkal, ta láva, jak, že tam v té lávě, v té místnosti, jdeš jenom do kolečka. Jo? Že to nikam nevede. A tak já jsem nevím. To viděl, víš? Jsem ve vodě. Já mám teďka, spíš dojem, že ta hra toho moc tolik nenabízí, no, že to ne. Prostě není jenom ještě prostě co... Jenom prostě můžete totálně hrát, prostě tady jako prostě... Had. Promiň, někdo tady má nahráno 15 036 minut. Co? Počkat, to si jdeme spočítat, kolik to je. Prosím. Kolik? Dalo by se říct, že to je 235 hodin. 235 co? Hodin děleno 24. To je skoro 8 dní. Kecám, skoro 10 dní. Cože? No prdele, jak to někdo mohl hrát takovou dobu? Ne, my to nebudeme zdržovat. My to tady ukončujeme. Tohle hrát už nebudu. Akorát byste, nebo takhle, pokud byste chtěli získat nějaký rage, tohle je dobrá hra. To myslela jo. Jsem si, že to bude mít větší potenciál, bohužel nemá, nevadí. Vypadalo to fakt roztomilé a ty oči jsou prostě kouzelný a každý je jinak veliký. My se vidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.